Ahoj, já jsem David a dnes tě naučím strategii zabíjení nerdů v CGO2. Vše, co bude ve videu, neskoušejte to doma ani ve škole. Tak jako první strategii, která vám pomůže k výhře, je nevěřit nerdům. Jednu krátkou ukázku si teď ukážeme jako příklad. Jako chce. Kámo, mi šel do zádka. A teď si toto video pustíme znovu a pomaleji. Před chvílí jste slyšeli nerda vymlouvat se na to, že byl zastřelen do zad. Avšak video nám jasně ukazuje, že nerd nešel ve stejném úhlu jako naše postava, ale šel doleva, tudíž nebyl v pravém úhlu. Podle toho můžeme usoudit, že nerd se vymlouvá na to, že ho někdo střelil do zad, avšak je to lež. Video nám dokázalo, že nerd pouze neumí hrát a vymlouvá se na úhly střelby. Tudíž ubírám nerdovi 50 sociálních kreditů. To bylo pro toto video vše. Pokud